flagility, takže je to rarita, tak si to užijte. Přijeli k nám z Děčína, no to jsme šťastní, to je fajn, že můžeme vidět i takové místní kraje, kde příliš často vidíme dvojice. Až tihle dva sympatiáci doběhnou do cíle, přijde na řadu Eliška Richterová, Barbora Ulrichová, Romana Vojířová, Lucka Šálovcová, Lucka Šparková, Mila Vrbová. Nechci chválit hned před večerem, ale musím říct, že to je prostě úžasný, super, krásný, čas 36,86. Petr Weigl sní, Petr Weigl, já jsem se nechal tady ovlivnit, tam někdo volá Martina, ale to není Martin, to je Petr, který je na startu a jeho šikovná je zevčice Lucy. Až budou v cíli, přijde na řadu Eliška Richterová, Bára Ulrichová, Romana Vojířová, Lucka Šárovcová, Lucka Šparková a Mila Vrbová. V čase 40,98 bez krásných bodů. Mužů v sportu, aspoň ne v místním kraji, většinou to jsou sami ženský. A jezevčíku je ještě vím ještě chlapů. Takže to je taková trošku rarecká oba dva. A běhání to moc krásně, to už jsme viděli i v těch předešlých běžích. Na svůj start se chystá Eliška Richterová a připravit se dál může Bára Ulrichová, Romana Vojířová, Lucie Šárovcová, Hanna Kašpárková, Mila Vrbová, Jaroslava Hlasová. Pojď, hop. Pojď sem, ke mně. Opravdu krásný pohled na sehrané dvojici, na rychlé vyzevčíka, krásný čas, 47,5.